Tak pojď. Tady si sedneš na kole a budeš si hrát, jo? Ten zvon neposlouchej, dívej se na mašinku a hraj si. Zdá se vám to přitažené za vlasy, ale vždy to řada rodičů právě takhle dělá. Pravda trochu v jiných kulisách. Tak si místo vlaku a kolejí dosaďte pokojíček vaší dcery nebo vašeho syna s počítačem napojeným na internet. A je to úplně to samé, úplně to stejné riziko. Internet totiž už dávno objevili v uvozovkách hodní strejdové, kteří se na něm snaží komunikovat s našimi dětmi. Sociální sítě jsou jednou z forem komunikace, kde takový člověk může navázat kontakt s dítětem. Měsíčně, aby jsme se bavili v nějakém počtu, je to zhruba 3000 případů. Lidi uvádějí co největší podrobnosti, co největší detaily a předpokládají, že se s tím budou seznamovat jenom jejich přátelé. A tak zatímco maminka doma vaří večeři a je ráda, že její dospívající princezna se netoulá někde na ulici, ale učí se doma v pokoji u počítače, ta princezna posílá svoje nahé fotky přes webkameru nebo mobilem někomu úplně cizímu a ten jí za to dobí kredit. A pozor, to samé platí i u kluků, jen s tím rozdílem, že o kluky je mnohem větší zájem. Dítě si řekne, vždyť se nic neděje, vždyť na tom nic není špatného, ale neuvědomuje si, že třeba jenom to, že odhalí rukáv, že roztáhne nožky, že třeba ruku dá na přirození, tak už vlastně se jedná o fotografie, které jsou pro tyto lidi velmi cenné. A díky nim potom může začít vaše princeznu vydírat. Může chtít další lechtivé fotky, ještě odvážnější než ty předtím a může zajít ještě dál, může se s ní chtít sejít. Samozřejmě někde o samotě. Jakmile ty fotografie to dítě dá, tak už potom víceméně může očekávat nějaký útok. Nafotíš další, nejdřív ta výzva je dobrovolná, jakmile to dítě odmítne, že z nějakého důvodu nemůže, tak následuje vlastně výhruška. Tito pánové, a většinou se opravdu jedná hlavně o muže, to nedělají jen tak. Naopak, moc dobře vědí, čeho tím chtějí docílit. Zakládají falešné profily dívek, chlapců, mají tam falešné přátelé, falešné rodiče. Jenže právě na té druhé straně pomyslného drátu nesedí jejich vrstevník, ale úplně cizí strejda. Nemáme šanci změnit internetové prostředí. Máme ale možnost postarat se o to, aby se to našim dětem nestalo. Prostě je na to připravit. A důležitá jsou přitom jasně daná pravidla. Netajit přístup k počítači, k mobilnímu telefonu, k jakékoliv komunikaci, kterou vede s ostatními na síti. Je úplně jedno, jestli rodiče tento přístup využijí nebo ne, ale to vědomí, že mají tu možnost a mohou kdykoliv zkontrolovat, by tam mělo být. Když mi neukážeš, s kým se bavíš, co posíláš, co děláš, tak ti můžu vzít tu technologii, tak ti můžu vzít ten tablet, tak ti můžu vzít ten počítač. Takže u jakých fotografií, které najdu svému dítěti třeba v mailové komunikaci, už bych měl zpozornět? To může být i oblečené dítě, které působí nějakým způsobem lascivně, nabízí se eroticky, erotických pózách. Pokud moje dítě tvoří takové vyzývavé fotografie, tak je něco špatně a bylo by třeba nějakým způsobem zasáhnout. Má to ale jeden háček. Nejdříve se v tom virtuálním světě musíme naučit pohybovat my sami. A mimochodem, víte, co právě teď dělá vaše dítě? Zkuste si ho jen tak pro zajímavost třeba vygooglit.